Tak a jdeme hrát Lucky Was. Tak, jdem na to. Tak, já už jsem se tady sem. Už jsem se připravil. Oh, můžu to enchantovat, ale jenom na obsidian. Mám obsidian, to tady hezky udělám. A to mám ohně, no, nevadí, jdem na to. Hop. Nůžky, nevím, na co mi jsou nůžky. To je tak možná na stříhání trávy a takhle, když se chcete zapalit. Tak, já si to tady odpovím. Počkejte, tady. Bum, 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 bum. Tak. Potřeboval bych teď strašně hodně. Třeba bych strašně hodně craft to. Oh. Tak tady máme věcičky. Tak. Pak ještě na straně, jak vidíte. Ale tak to uděláme. Bo, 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 bo. Co to je? Jo. Hop, hop. Okay, super. Dostal jsem ty nejlepší. Okay, super. Kdo do mě střílí, nebo co se stalo? Nevadí. To mě snad někdo střílí. Jdu na střed. Šánu sem. Oh, no. Okay. Oh no, sakra. No tak to bude prozatím vše. Tak to bude prozatím vše. Tak zatím čaute lidi a jestli znáte Jasona Voorhese nebo Freddyho Kruegera, tak mi dávejte lajky. Tak ahoj.